TV. Tak, my jedeme teď na test, na PCR test a my doufáme, že nám to teda ukončí tu karanténu a Zuzanka bude moct už jít do školy. A Zuzi, ty jsi ještě něco chtěla říct? Jo, chtěla jsem říct, že bude nový video z Robloxu. Bude to z Murder Mystery 2, protože se to získala nějaký nový godle. Takže my jedeme na test, Zuzi, no. Jedem pošťourat. Tak máme pošťouráno, Zuzi, nepříjemný trošku? Jo. Trošku slzely v oči, viď? Tak uvidíme, budem čekat na SMS-ku teďka domů, zase do karantény. Ahoj, my vás zdravíme. Dneska také netradičně. Jsme tady u okna nebo u dveří na terasu. A my vám až za chviličku řekneme vlastně proč. Máme tady dneska Marušku. Maruška u nás byla dneska celý den. Holky koukaly na pohádku. A my dneska tady máme pár takových jako vánočních nákupů, co bychom vám chtěli ukázat. A potom na konci vám vlastně řekneme, proč jsou holky tady u okna. Jo? Tak holčičky, co tam máme všechno? Pejsci nám to tady kontrolujou. Františky, ty my máme moc rádi, my je furt tady pálíme, to je prostě vánoční atmoška. Maruško, to nejsou prostě radla, to jsou povlečení, seš blízko. A my tam máme takový vánoční povlečení, jedno pro Zuzanku, ukaž nám ho, Maruško. Máš taky vánoční určitě povlečení doma, vy? Tak Zuzanko, my už konečně postel povlíkneme krásně takhle vánočně. No a tady ty jsou do ložnice pro mě, pro tátu, tak my jsme si úplně obrázkový nevzali, ale jsou tam takhle krásný vločky. Zuzanko, co tam máš ty? Rukavice, ale to úplně není na sníh rukavice, na co to je? To je chňapka. A je to na vaření a hlavně na pečení cukroví. Protože my vám samozřejmě i ukážeme, jak pečeme cukroví, to je jasný. Maruško, ty tam čteš, už to přečetla, co to je? Vánoční. Teď nevím, jestli tady to je L. L? Vánoční lití olova, Maruško, znáš to? No, já myslím, že to asi víc dětí nezná. My jsme to ještě teda nikdy neskoušeli, tenhle vánoční zvyk, ale určitě hodně z vás zná, že na Vánoce se lije olovo a my máme takovouhle vánoční sadu a určitě to chceme zkusit, ale to zase třeba příště. Tady ještě k tomu máme vánoční útěrku a plech na pečení. Takovejhle novej plech. A ještě tam něco máme, Maruško. Ty podsedáky tady na židli do kuchyně, protože neměli dětské, tak bohužel máme jenom takhle dva pro dospělí, ale na tu dětskou židli si taky dáme, my ještě nějaký máme z Loňska. Takže to jsou takový naše vánoční nákupy posledních dní. No a co my s holčičkama dneska vyzkoušíme, je tohle, co má Zuzanka v ruce. Tam jsou totiž holky takový šablonky. Je tam sprej a na okno se krásně dají vykouzlit vánoční obrázky. Tak si to zkusíme. A proto my máme tady to velikánský okno, takže tady máme ten sníh, ten sprej, holky, ten se musí pořádně prošejkovat. Tady máme také ty šablonky, holky si vyberou každá obrázky, doufám, Čimíček, že nám potom nebude šlapat. A my si to vlastně z toho musíme takhle vyndat, aby jsme měli tu šablonku, jo. Máme tady toho gingeráka od minule, jak jsme koupili. Gingerbread. A jdeme rozválet těsto. To je fuška, viď? Jo.
Je, Zuzi, tam už dvě chybí. Tam šli. Ne, někdo, tady někdo mlaská. A to tak jaký si... to je, Zuzi, jaký to máme? Dobrý. Veď. Takže Zuzanka už si vzala tady marmeládu. A nějakou čokoládu si to zdobí. To z toho mýho německýho kávy. Já budu tady pít dál a Zuzanka už bude teda mazat tou marmeládou. Dneska nám přišel další balíček od Mega Sezona, ale představte si, že tentokrát tam není nic do videa, ale podívej se, Zuzanko, co nám poslali. Táta už tady nad tím slinta a říkal, ať už to ta Zuzanka otevřela na hochu. Co tam je na lístečku napsáno? Přejeme vám veselé Vánoce a šťastný nový rok. To je hezký od Mega Slizouna. Podívej se, Janek Čokolid. Tady je taky takovýhle krásný přání Mega Slizoun Mega Bublina. Podívej, Zuzi. Wow, to jsou nějaký... Jenom se tady podíváme. To jsou totiž nějaký pralinky čokoládový a lanýže. Takže my Mega Slizounovi Mega Bublině děkujeme a přejeme jim taky krásný Vánoce samozřejmě. Dneska už nám hoří tři svíčky, třetí adventní neděle. Zuzanka už má otevřených 12 okýnek. Tak jestli jste zvědaví, co tam měla, tak měla tam například krystaly, měla tam nějaký sladkosti, měla tam pečopáky. Uvidíme teda, co bude v dalších 12, je přesně v půlce. A ukážeme vám fotky s Natálkou i s Maruškou, který jsme fotili tady u nás ve studiu. Ještě úplně zapomněla ukázat tuhle tu hezkou věc od Vypáleno.cz a to se mi moc líbilo. Tady máme ozdoby na stromeček a je pro každého člena rodiny. Takže tady máme Zuzanku, máme tady takovouhle jakoby psí tlapičku Glorinka, máme tady samozřejmě i Jimíčka, máme tady takovouhle kočičí ozdobu Mikeše, máme tady tatínka a máme tady maminku a takhle vidíte Vypáleno.cz. Mně se to moc líbilo, takže jsme si to objednali. Bobíčka tam sice nemáme, protože úplně křeččí ozdoba tam žádná nebyla. Ale máme tady teda pejsky i Mikešáka a můžeme si to pak pověsit na stromeček a určitě vám to ukážeme. My už brzo pojedeme pro stromeček, takže vám pak ukážeme, jaký stromeček jsme pořídili a... jak jsme ho ozdobili. A to by to nejde uklidnout, já bych se musíš pořádně. Jak ti to jde? Musíš se do toho pořádně zakousnout, Maru. Pořádně se zakousni, máš pusu ještě od čokolády. Ještě máš o dva fličky pusu. Máš špinovou? To je jedno. Pořádně se zakousni. A holky, jsme na trhách tady, ale chtěli jsme tady bruslit jít, ale je tady strašně lidí. Tak jsme se dohodli s holkama, že budeme do haly na veřejný bruslení. Ne? Tady nebudeme tlačit jak všichni, ne? Langoš, jo. Bubnu do plavek. Ahoj, tady Zuzu TV a dneska tady bruslíme. Protože jsme vypotili kalorie, holky, tak jsme si zajeli kam? Do KFC. Do KFC. Takže jdeme zase doplnit tuky. Kalorie jsme schodili, tak jdeme zase doplnit.